Dilema 1500, kámo! Co si mám koupit za 1500, co jsem dostal k účtu od ČSOB? To je jiný level! Tyhle si boží sluchadla, nebo radši zkusit reflexní masáž rukou, ať mi to rychleji skliká. Sluchadla, masáž, sluchadla, nevím! Brácho, porad, sip tam ty komenty! Dilema 1500 s účtem od ČSOB!